Vesela, vesela, pokračujeme ve Stark Mountain. Už toho nechybí tolik. A dojdeme svého cíle. Už jsem myslela, že dojdem. Tak, tady zahneme nahoru. Tohle jsou takové schůdky, jakože do nikam. Takže tam předpokládám, že tam asi teda bude nějaký item zase jít. Tak to ukažte. Nechce se mi tam chodit, jestli tam nemusím. Já tam fakt nemusím. To je teda. To je teda. Chytačka. A se musíme? No taky nemusíme. No tak fajn, tak jdeme dolů. Tu. Počkej. Do týhletý taky nemusíme ku podivu zalejzat, tady to nějak zapomněli. A nebo ještě jedině, že bychom museli sem? Taky ne, normálně. Schody na nic, dvoje, to jsou věci. To jsou teda věci. Teda těch oživovačů a hlavně těch elixírů, co musí tadyhle bug spotřebovat, tomu nezávidím. Tak, tyhle ty máničky tady vyřešit. Pěkně naraz. A pak už můžeme směle hore. No, už mi začalo být docela nepříjemně teda. Naštěstí to Snowik opět zachránil. Bombonek dostane ještě za toto odměnu. Takže hore, haj. Tam budou vlastně ještě jedny boje. Poslední. Co se týká teda nějakých těchto těch... vedlejších... A jsme tady. Rychlo bych dokončen. Poslední double. Zase nějaký karate kit. Jo, s rakem, aha. Zajímavá kombinace. Tak, toho bojového teda nechám tobě, pač. Když máš tu psychiku, jež na druhou stranu teda mě by se tady zase hodil. No, to bude mrz.
Nějak to postupně vyřešíme. Že on Cytrus zase přece jenom je odolnej vůči bojovým útokům. Pokud teda nebudou mít nějaký to, nějaký kameny. By se nám samozřejmě neúplně líbilo. A jo, ona to půjde. A cože ten druhý nic nepřehodil, to se divím. Vždy svorně, vždy spolu. Ten druhý se k tomu nějak normálně nemá. No nic, no tak zatím to budeme teda dělat takhle. To jsem teda nečekala až takovouhle to. Takovýhle účinek, přece jenom je to drak. Že by na něj až takhle jako černý, temný útok fungoval. Co ten tomu druhému se nějak nechce, když to vidí. Si říká, že přece jenom, jo, to je všechno jeho, aha, proto. A ten druhý tam byl jenom takový předsmrdávač, tak to jo. Děkujeme za osvěžení. Tady na těch místech to jistě oceníme. Umře? Ne, on prostě musí ještě přežít. Tak, zde. Konečně. Stojíme téměř u vchodu. Nevím teda z jakého důvodu tady musíme ještě jít jako horem dolem. Asi aby to nebylo moc jednotvárný náhodou. Dokonce 62 už má Lilipane, jo. A je dobře, hej, naď se XP. Tohle to si fakt nemohli odpustit. Asi ne. No. Tak, tady bychom byli. Team Galaktiáku je vevnitř, co? No tak jdeme. Konec srandy. Čekej na mě, hňupe. Sirius je fuč. Mars a Jupiter. Taky odhodili ručník. A Saturn se vydala hledat zbytky týmu galaktiáků. Ale ke mně se připojit nechce. Takový blázen. Takový blázni jsou tady všichni, jenom já jsem letadlo. Prostě odmítá tým galaktiáků. Po vší té dřině a práci, kterou jsme tady s naším týmem vyvedli, tahle moc nám mohla jako poskytnout nepředstavitelné bohatství. Ale dost bylo řečí. Magma kámen bude patřit mně. Ha, týme galaktiáků. O co tu jde? Co? No tohle. Ty jsi mě sledoval až sem, co? Cením si tvojí píle, nebo jak bych to řekla. Jako tvého zápalu, no. Ale bohužel přicházíš pozdě, jenom smůla. S tímhle magma kamenem totiž tady probudím legendárního Heatrana.
nechám vybuchnout vulkán a můžu tím vydírat miliony. Třeste se přede mnou, jsem Sharon, šéf nového týmu Galaktiáků. Šup, šup, šup. Ne, můj kámen. Co to má znamenat? Výborná práce, blibunkle. Ježišmarja. To bylo všem plot twist jako kráv. Kryt se jako špion na pozorování tadyhle těch vašich snah nebylo opravdu nic jednoduchýho. A teď vás musím poprosit o spolupráci s internacionální policií, prosím. Mám podezření, že víte o týmu Galaktiáku velké, jako hodně informací. Přece jenom Sirius, Mars a Jupiter nejsou k nalezení. Takovému starému jako policejnímu psu jako mě bylo hned jasný, že jste ten poslední zbývající člen. Reakce tyhle po půl hodině. Alarm! Mezinárodní policie. Oh, why? Máš pravdu, jsme obklíčeni jedním člověkem. Oh. Zbývá nám jenom jediná věc. Rychle pryč. Taková katastrofa. Co, internacionální policie? Mezinárodní? Co to tu říkáte? Já o tom nic nevím. Nový tým Galaktiáků, prosím. Zneužít Heatrana na vydírání? To přece jenom byl takový kec. Starého, hloupého muže. Moje stáří mě nechává občas říkat bláznivý věci. A kromě toho už dávno nejsem členem nebo vůdcem týmu Galaktiáku. Jsem jenom praktikant. O tom se můžeme bavit potom u hrnku čaje. Budete mít dost času, abyste si vypracoval nějaký výmluvy, nejspíš, nevím. Ausflichte? Jo, omluvy. Abyste si vypracoval omluvy. O ne. Zatknutí se nebude odkládat. Kromě toho jsou to tři proti jednomu, není liž pravda. Zajměte prosím tohohle toho muže, pane policajte. Proč pak nepřišla důstojnice Jenny, to by aspoň bylo takový zajímavější. Takový ubohý starý muž. Tohle horko nemůže být pro něj dobrý. Doveďte ho někam do chládku. Nějaká lednička mě napadá. Finn, a ty taky chlapče. Ačkoliv jsem tě ještě teda nikdy neviděl. Věřím, myslím. S obličejem mám totiž přes moji genialitu trošku problém. No. Nemyslíte, že je tady trošku hit? Měli bychom se vydat na jiné místo. Tak oni mi to takhle ušetřili cestičku. Tak to jo. V čerstvý vzduch. No to nevím, jestli tady je trošku chladněji teda mezi tou lávou, no. Jak myslíte? Jak je krásně osvěžující. Bleh. Ten vulkanický popel mi zanes celý plíce. Tak teď k vám dvěma. Tenhle kámen je to, co jsme hledali. Magma kámen. Legendy praví, že jeho pohyb probudí Pokémona Heatrana. A rovněž se s tím pojí to, že při jeho probuzení se probere i vulkán. Ale já jsem s ním pohnul. Jinak by tady neležel asi. Tak kde je teda ten výbuch? Uklidně se, cizímče. Proč nedáš ten magma kámen mně? Já ho tam vrátím. Ten je ale plný energie, tenhle ten mladík.
Fin, sice je moje mise jako hodně tajná, ale měl bych ti vysvětlit důvod mojí přítomnosti, no buďte hodný. Od našeho setkání v Kleteberku jsem tajně hledal úkryt těle těch trotlů prostě. Tajně, no. Moje schopnosti dokázaly plán Sherona zmařit a díky mojí genialitě jsem tohleto místo tady objevil. Tenhle Sheron. Teď jsem ztratil niť. No, teď už se nachází v naší péči. Dalo by se říct, že tým galaktiáků už nepředstavuje žádné nebezpečí. Moje práce je tím tady vyřešena. To byl teda fofr, saké práce, jak ty to děláš. Hele, cizinče. Tak jsem ten kámen vrátil na jeho místo. Takže bych řekl, že to bude asi OK všechno. Snad se Hátra neprobudil. Ale hele, Finn. Tady já vidím nějaký superový bojový schopnosti trenéra. Takže proč pak nepřijdeš do našeho? Výborně, tak máme to splněno. Už mě tam zvedl do toho jejich klubu bojového. Uvidíme se, cizinče. A čau, Vesfin. Mějte se, lidi. Nemluv už na mě. Prosím, nemluv už na mě, už chci odejít. Ne. I já se pomalu rozloučím. Čím příjemnější je setkání, tím smutnější je odchod, ano. Nebo rozloučení teda. Tohle úsloví jsem slyšel před mnoha lety v nějaké cizí zemi. Už mě nenapadá, v jaké zemi. Bylo to ne, nebo ne. No to je nejedno. Já tomu významu rozumím teď mnohem víc. Bohem Finn, naše přátelství přetrvá. Ach, jak je to srdcerivné. Stejně tak jako pouto mezi Pokémony a lidmi. No zaplať pán Bůh, už se zdechnu. To samý udělám já. Tak tím jsme si tady teda otevřeli. Už tam stojí. Tak si vyměním Pokémony. No ty, abys tady chyběl. No jestli pak to není náhodou Finn, ty máte teda potíže s paměťma všichni. Tady tohleto místo, tady já bydlím. Nechceš dovnitř? A to seš ty, Finn. Má to všichni postřeh. Už jsi bojovala proti všem? Je to fakt hustý, co? Když lidi mluví o Pokémonech, tak se vždycky u toho musí smát. No koho to tu všechno nemáme? O, takže to jsi ty. To ty jsi spřátelená s Buckem. Marinus i Buck mi o tobě už vyprávěli. No, můj mladý trenére. Jseš tady vítaná. Ale privátní klub pro arena, pro game leadery ze Sinnohu. Jenom oni a trenéři, kteří jsou toho hodní, mají přístup. Tady se ti nejlepší snaží stát se ještě lepšími. Vítej v duelu. Tohleto místo je otevřený pouze těm nejsilnějším trenérům. To myslím vážně. A vlastně musíš být vedená nějakým game leaderem, ale u tebe já udělám výjimku. Takže já se teď vydám do té bojové zóny. Uvidíme, jak se dostanu daleko v duelové věži. Myslím, že se mnou zabojuješ. Tak koho to tu máme? Máme tady vodního a tohle je co? To je psychická nebo kýlšlaka? Tak já tady by, já tady mám rajču vepředu. No, tak jak pak se ti daří?
Moji Pokémoni jsou po těch bouřích na moři ještě silnější. Každý tvůj útok zvládnou a stáhnou tě ke dnu. Jo, já tohle ten přístup se mi líbí. Tak se ukaž. No a tady teda takhle se dá setkávat v různé dny s různýma game leaderama. Plus ještě tady můžete teda potkat toho Baka. A všechny ty lidičky, co jsme už potkávali v těch jeskyních. Když si zkusím vzpomenout. Byl nějaký rychlý žralok. Jo, tak takhle jo. Jejs. Počkej. To ne, na to tady máme Ronyho. Jo, můžeme ještě potkat Cheryl, Miru, Rillyho z Iron Islandu, tam chudák na mě ještě totiž počeká. Miru z Vyvert Cave, Cheryl z Eterny Forest, Marley dokonce, jak tam chodila bosa. A jinak je tady, aha, Fantina, tohle je tady ta duší. Tak duší zrovna. Jo a navíc je tady taky teda možnost potkávat, nebo respektive ne potkávat, ale bojovat s tím kamarádem taky. Akorát, že myslím, že to musí být vždycky víkendy. Jenom v sobotu a v neděli. Každý den by se tady měli ukázat až 4. Takže to není nikde jasně řečený, kolik jich tady celkem bude. Dneska jsou tady třeba jenom 2. Nechceš se otrávit? Mě by to docela pomohlo. Nechceš. Hajzle. Jak já tě otrávím i tak? Heh. No tak neotrávím, no dobře. No. Jo, ty máš ledový útok. Tak to jo, to jsem měla radši utíct, no, což se dá dát. Aspoň Raichu nepřijde okolo. Ty má jenom pajdu, ty bláho. Haha, jsme tě trošku zanedbali. To jsme tě trošku zanedbali teda. Jsem se sem vrhla. No, aspoň že tak. Tak koukám, že mi to tady bude jenom ku prospěchu. Tak se s tebou. Přece jenom seš letací, mohlo by tě to trošku víc by tě to mohlo, no. Tak aspoň tak. No, tak to se těch jejich duchů teda trošku obávám. No, ale no. To by bylo, aby nebylo. 62, no. Není na tom teda rozhodně mizerně. Ani jsem se nekoukla, kolik toho má u sebe celkem. Ještě, že je snovík takovej rychlej. Ale, to pak nám to tady zamrz. Tak, kolik tam toho ještě máš? Kapalores, tak já to znám, teď si nemůžu vybavit ještě dost. Jo, tohle to, jo, tak to jsme tady správně. Ty vole, 65, ale jako.
No, tak to jo, to tady teda asi budu docela slušně. Au. Já jsem říct slušně expit, ale spíš tady budu asi umírat, to se slušně. To na ty duchy teda jako úplně teda ne, nevím, nevím, jestli vůbec se toho dožiju, jako. Jo, tak ty máš ledový paprsek ještě, jo, ty zmetku. Jsem tě lili u země, ho. Neexpila jsem tě tam pro nic za nic. No, vidíš. Bojelin, Ježkovi oči. No, Aron je mrtvý, že? No, tak nic, tak já jsem mrsknu tyka, ten by to mohl ustát. Rony ho tam ani nemá cenu dávat, protože on by stejně chcípnul pod nějakým ledem. Hele, hele, hej, my máme travní útok. Ještě, že jsem mu ho nechala. Dobrý, to půjde. Vidím, že teda travní útok zásadně nechat, rozhodně neodebírat. Naprosto se to hodí, přesně na tyhle ty situace. Ještě tento hajda, no tak ten je stejně už jednou ploutví v hrobě. Nevadí, já si tě předpřipravím. Jo, tak takhle, jo. Tak teď to musíš ustát. Což bys ti nemuselo dělat až takové potíže. A teď se musíš hlavně teda trefit. By taky jsme splnili. A jak se na tom budem? Fuj! No. Teda. Tak to se teda fakt musím smát. I když jsem tak strašně moc trénoval, tak pořád ještě jsou trenéři, kteří jsou silnější než já. Čím budu silnější, tím více mi můj cíl vzdaluje. Tahle cesta je dlouhá, kamená, nebo spíš kamenitá. A zdá se, že nikdy nebude mít konec. Ale naštěstí jsou se mnou moji Pokémoně. Na každém tom kousku té dlouhé cesty. No. Já to prubnu, já tam na tu duchovou Fatimu půjdu, ale... Teda, musím vzít. Jo, to není on, aha. No to nevadí, já jsem stejně chtěla dát Raichu ten Expisher. Počkej, ona ho má, ta vlastně. Ale houbiles. Tak, a dát ho tady tobě, protože jsme tě jaksi trošku... Trošku jsme tě nepoužívali a je to na tebe znát. No a zkusíme teda dopředu mrsknout. Hnedka největší triumf. Ačkoliv teda ještě bychom mohli, když už jsme teda v té... Tak si posílíme z tadyhle broučí útoky. Tady můžeme znova posílit vodní útoky. Fallon klidně můžeme taky. Když nevím, čemu on to tady bude na téma.
Ohohoho, to už se mi nechce překládat tyhle ty její šišlaví. Pojď se ukázat, co to bude. Kolik máš 61? No, tak s plnou parádou do toho. Thunderblitz, děkuju za něj. Tak doufám, že žádný jiný duch už to neumí. Tyhle ty bleskosvody. Swirlfist. Budeme zkoušet to zatím tím temným útokem, že já si nejsem ta jistá na koho ty. A myslím, že broučí by snad ani nefungovaly, to funguje na psychicky. Steinhagel, a tak jo, tak děkujeme Sajtře za srdce, že jste se zúčastnil. Jaký mohl napadnout, že na ně hodí někoho, kdo má nějaký ten. No, co teda teď? Tak na 62 zkusíme 62. By taky eventuálně mohlo ještě se tak nějak zvládnout. Ano. To nevadí. Já jsem Tykovi nechala útok, který mu se nouze vyhnout. To jsem sice čekala, nicméně to nepřijde určitě vníveč. Že se trefíme na stopcho. Juj. Zkus ho trošku, ano, a pak bychom ho mohli doklepnout už tím útokem, co se trefí. Pořádně. To je teda nemilé. Tak mu zkus dát teda pořádnou, ale... Yes. No tak kdyby ho už neléčil, tak se to nechá tímhle tím no, umlátit. On Tyko to docela dává, ty jeho útoky. Tak. By byly dva. Traumagel, nevím co je zač. V duchách se tolika neorientuje, to je tohle. No nic no. Donnerblitz, ty vole, další blesku svět. Děkujeme. Je, ale... Teda, ale víš, tohle to si moh. No, on je 63, no dobře, to tě omluva, že je trošku větší než ty. Psychokinéza. A teď musíš být rychlejší, nejseš. Co mě taky načal, jsme tak jeden. Tak, teď bude teda chvilka napětí. Vosky. Nádhera. Rachu neudělal ještě ani jeden ten level, jo. Takovýhle tady obrovský to jsou tady a... On si ještě klidně nemá 51. Gengar. Na něj zkusíme... Jdeš s tím bleskem. Co to je za modu učit všechny duchy elektriku? Tak, no to nemyslíš va...
Ne, zase se netrefil, tak teď se teda, to jsem v šoku, protože jsem čekala, že tohle už mi ne, jako, že tohle mi neprojde teda. Asi víc štěstí než čeho jiného v tuhle chvíli. Drift cepelí. Drift cepelí by potřebovala jenom tím bleskem, tak ho zkusíme, i když mu má tu pajdu. Tyhle jenom jo, to jsem myslela, že trošku teda víc se tady na XP, no dobře no. Je vidět, že to potřebuje. Rychlejší by byl. Ač je o 11 levelů dole teda, tak to se divím. No, tak se předveď. Tím myslím jako, že to máš vydržet. Dobře, no, tak ne. Dobře no, teda. A když jsi letací, tak tě teda sejmeme. Nie kapitulíren. Ti ukážu kapitulíren. Bez toho 62? Asi ne, co to beru zrolený. No nebude, on umřel vlastně. Snovu. Aha. No. Famine, famine, to byla teda. Tak, tohle bychom měli splněno. A příště teda máme ještě nějaké další věcičky, kterými se ještě můžu zabývat. Takže zatím čau.